Aladin, splněná přání. Sluší ti to, chlapče, křičel džin. Sluší ti to. Všechno v Algrabahu skutečně vypadalo ze hřbetu slona jinak, i když ten slon byl ve skutečnosti opice. Slon Abu zvedl chobot a zatroubil, jako by Aladinovi četl myšlenky. Opravdu to vypadalo, jako by si Abu ve své větší velikosti liboval. Aladin pořád nemohl uvěřit tomu, že našel kouzelnou lampu s džinem. A to tři přání. Zatím využil jen jedno. Přál si, aby byl princ. A jak tak projížděl Agrabahem, na slonu, oblečen nejjemnějším hedbábí, skutečně se cítil královsky. Nikdo by mu teď neřekl pouliční krysa. Princesno Jasmíno, tady jsem, říkal si Aladin, když projížděl ulicemi plnými lidí. Chtěl se stát princem z jediného důvodu, aby se mohl dovořit dívce, která si získala jeho srdce. Princezna Jasmína byla chytrá a zábavná a krásná. A on doufal, že Bezi bude jeho ženou. Abuk znovu zatroubil a lidé na tržišti se otočili, aby si prohlédli královskou karavanu. Aladin sedmul pýchou, pak ale zase splaskl při pohledu na ty, kteří k němu zhlíželi. Někteří vypadali hubeně, jiní byli špinaví nebo otrhaní. Aladin věděl, jaké je to být chudý. Kolikrát se sám ocitl na tržišti a neměl, za co by koupil jídlo. Abu džine, řekl Aladin. Zastavíme se. Ale musíme přece jít do paláce, chlapče, namítl džin. Princezna na tebe čeká, i když o tom neví. Na chvíli byl Aladin v pokušení poslechnout džinovu radu a zapomenout na svůj plán. Ale stačil pohled na holčičku, která hladově sledovala prodavače s pečeným masem a rozhodl se. Zastav tady, Abu, řekl svému slonovi. Aladin se sedl a nakoupil od obchodníků spoustu dobrého masa, chleba a ovoce. No, to je pro tebe, řekl holčice a podal jí pecen chleba a velký kus pečeně. Holčička k němu překvapeně zhlédla, pak odlomila kus chleba a dala se ho do úst. Děkuju, řekla s plnou pusou. Aladin rozdal vše, co nakoupil, hladavým lidem v Agrabahu. Pak spokojně vylezl na hřbet slona Abua a pokračoval do své cesty do paláce.